A zavolej Tobí. Máma? Máma? Zavolej to být. Máma? Máma! Zavolej. Máma? Máma! A udělej pac. Máma? Aj! Co to tam je, čusík? Aj! Máma? Tak já se jdu koupat místo tebe, jo? Tak já jdu dělat koupy do tvojí vaničky, jo? Jo? Tak honem to ví, honem to ví. Honem to ví. Bon, Tobí, bon. Regarde les grâces à faire, bon.